Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, právě začínáme. Jsem ty šipky dostal od kamaráda i s terčem a musím říct, že jsem ho pověsil a strašně mě to od začátku chytlo a stálo to i celou rodinu a házeli jsme a házeli. Když se hráč se prostě zlepšovat, musí hrát s hráčima, který jsou lepší, který mu budou dávat prostě za uši doslova a on je schopný ten svůj výkon jim přizpůsobit a i ty hráče porážet. Máme před sebou další díl Ušáku a samozřejmě, že nemůžeme začít ničím jiným než domácím úkolem, tedy krátkým videem s rukou hosta, který si za chviličku do Ušáku sedne. Ahoj, já jsem Karel Sedláček a chtěl bych vám představit sport, který nejenom v České republice, ale i na celém světě zažívá obrovský boom. Šipky. Takhle se hrajou šipky tady u nás na Kuksu, kde máme členskou základnu a hrajeme tady ligu. Mým dnešním hostem pan Karel Sedláček. Dobrý den. Dobrý den. Tak kdy jste držel naposled v ruce šipku? Včera kolem 11. hodiny jsem vypustil večerní. Trénink? Trénink. Já o vás musím říct, že vy jste v současné době česká špička, a o čem svědčí i to, že jste se jako první Čech dostal z kvalifikační školy, pokud se to tak dá říct, na ten nejlepší profesionální okruh šipkařů a teď budete dva roky prostě ryzím profíkem, který jezdí po světě, po Evropě. Musím říct, že mě přejela husina, jak jste to řekl, ale je to opravdu tak. Mám možnost dva roky navštěvovat nejprestižnější turnaj PDC, pod hlavičkou PDC, jako dá se říct poloprofesionál v uvozovkách. Vy jste začal vlastně trošku náhodou, jste se dostal k prvnímu terči, k prvním šipka. Je to přesně tak, úplná náhoda mě připravila k tomu, že jsem ty šipky dostal od kamaráda i s terčem a musím říct, že jsem ho pověsil a strašně mě to od začátku chytlo a stáhlo to i celou rodinu a házeli jsme a házeli. Ty šipky jako sport člověka prostě strašně vtáhnou do sebe. Asi jako když člověk samozřejmě chce dělat každý sport naplno, tak ho to musí zatáhnout, musí k tomu mít nějaký vztah a ty šipky prostě, mně to přijde jako droga. Vy se musíte určitě jako šipkaři potýkat s tím, že většina lidí vám řekne, no jo, to je taková ta hospodská zábava, tak si dám pět piv a pak si jdu zaházet. No. Je to tak, samozřejmě člověk si to spojuje s tou hospodou, pobavit se, dát si to pivko, zaházet si. Pak už je samozřejmě o tom, jakou úroveň vy si nastavíte, abyste chtěl hrát a o tom se to všechno odvíjí. Teď mi napadá, že vy byste vlastně nemusel v hospodě nikdy platit. Kdybyste hrál o pivo, tak asi s tou normální klientelou byste musel všechno vyhrávat, ne? No, máte do jisté míry pravdu, protože samozřejmě xkrát jsme jako mladší si takhle zahrávali o pivko, nebyl problém. No, lidi to pak prohlídli, že moc nevyhrávají, takže člověk byl spíš nevítaný ten host. Jako. Postupem času jste se pochopitelně zlepšoval a dá se říct profesionalizoval, protože šipky především na těch větších turnajích už se taky hrají o peníze a ty světové evropské špičky to jsou multimilionáři, pokud vyhrávají velké turnaje. Tak rozhodně ta světová top špička se dá hovořit, že jejich výdělky přesahují v řádek desítkách milionů korun. A jak dlouhá je ta cesta tady od nás směrem ke špičce, k těm vůbec nejlepším hráčům? Tak já šipky hraju zhruba od nějakého 96. roku, kde jsem k ním teda jakoby v fozovkách přičuchnul. Postupně jsem začal navazovat na nějaké okruhy, že se hraje nějaká liga, že se dají pořádat turnaje, že se dají jezdit na turnaje. A pomalinku jsem se, dá se říct, zžíval s těma turnajema a zjišťoval jsem, že jsou větší a větší. V té době samozřejmě ještě internet možnost nebyla, ale postupem času, potom v roce 2000, už člověk začal zjišťovat, že ty šipky se hrajou i na vyšších úrovních a samozřejmě masovějíc, takže to byl takový ten skok a v té době jsme tenkrát měli možnost hrát za jednoho slovenského sponzora Fozovka, který vlastnil tým a ten nám umožňoval cestovat po Evropě na veškerý turnaje VDF a že jich nebylo málo a byli jsme za to tenkrát vděční, protože
to jen tak se někomu nepoštěstilo. Nicméně to byly turnaje masový, hodně hráčů, málo, samozřejmě malý dotace, tam si člověk musel umístit opravdu na bedně, aby něco měl jako vyděláno, jinak člověk tam vyloženě sbíral zkušenosti. A kdy vám začalo v hlavě rašit, hele, já bych mohl házet i s těma lepšíma? Tak samozřejmě to člověku raší, když je do toho zapalený, tak asi od začátku, když zjistí, že něco takového vůbec jako existuje. Nicméně ta cesta je strašně těžká a musím říct, že tady na těch domácích kloubištích jsem si uhrál třeba 15 sezon, získal jsem i, hrál jsem i softový šipky, získal jsem tituly mistra Evropy, několikanásobný mistr České republiky, různý prostě úspěchy. A samozřejmě s tím množstvím jsem zjišťoval, že proč to neskusit dál a dál a neskusit to prostě prorazit. No. A teď jste použil výraz softové šipky, abychom to lajkově vysvětlili. Je to jednoduchý, softové šipky hrajou se s plastovým hrotem na automat. Kdežto my teďka prostě hrajeme stýlové šipky, které mají ocelový hrot a hraje se na sisalový terč. A je rozdíl šipka a šipka, když vemu ty ocelové, protože asi jste zvyklí na určitou sadu, určitý druh. A kdybyste dostal do ruky před turnajem úplně nějakou jinou sadu, zvládal byste to stejně? Tak určitě bych zvládnul s nima odhodit pár kol, zasáhnout víceméně, co bych potřeboval, ale už jenom pro ten vnitřní klid a pro tu psychiku. Člověk je zvyklý na jeden typ a je potřeba, aby to víceméně dodržoval. Málo který hráč je schopný na každý turnaj nastoupit třeba s jinýma šipkama. Obrovská výjimka Peter Wright, který donedávna ty šipky měnil prostě na každý. On nebyl schopný měnit i během zápasu. A může to být v tom, že co šipka, to třeba jiné vyvážení? Nebo? Určitě. Je tam jiný povrch, jiný grip, jiný uchycení, jiný vyvážení, jiná délka násadky, jiná letka. Těch variací je absolutní nespočet. Co určitě je pro diváka interesantní, když se dívá na nějaký přenos Anglie, tak člověk by čekal, že bude prostředí spíš komorní, tiché, lidi budou sledovat. To je blázenec větší než na fotbale ve většině případů. Je to naprostá pravda, je to obrovská divočina, fanoušci se tam jezdí bavit, ty šipky jsou už jen taková ta třešinka tam na dortu, lidi jsou tam prostě úplně poblázněni, je to třetí nejsledovanější sport v Anglii, takže tam je obrovská základna. Fanouškovská i hráčská. Mě by zajímalo, jestli vůbec je možný si dát pivo při závodě. Jestli se to kontroluje, nebo je to povolený? Tak samozřejmě v uvozovkách je to na každém hráči, jestli si pivo dá, nedá. Někdo tím se snaží trošku uvolnit. Osobně se přiznám, že si to pivo taky dám. Samozřejmě nesmí žádný návykový látky, nic takového používat. Fungují normálně antidopingové kontroly, takže na mátko já si vyberou. I když si dáte to pivo, musíte vypadat pořád bděle, nemůžete si dovolit, abyste to přepískali, někde se motal na pódiu, i hned dostanete takovou pokutu a už se na to pódium pomalu nepodíváte. Jo. Takže je to opravdu nějaká únosná míra. Z jaké vzdálenosti vy vlastně trefujete terč? Je to 2,37 od kolmice terče. Vejška terče červeného středu je 1,72 m, hloubříčka je 2,93 m. Teď se zeptám možná hloupě, ale znamená to, že třeba hráči normálního vzrůstu jsou na tom třeba lépe než někdo, kdo má 2 metry, protože hází z jiného úhlu? Je to úhel pohledu i pro toho hráče. Samozřejmě vyšší hráč má oblíbenější třeba na ukončení hry ty doubly nahoře. Double 20 se pořád na ně snaží připravovat. Když už natáhne ruku ve 2,5 metrech, tak samozřejmě je pro ně pohodlnější mířit nahoru, než hrát přes terč dolů. Ale to je jenom o pocitu a určitě v tom nevidím nějakou extra výhodu. Hmm. A jak dlouho trvá tréninková jednotka, když si ordinujete trénink? Je to hodně individuální. Samozřejmě člověk, já si třeba rád zahraju hodinku dvě sám proti počítači a večer přijedou na trénink kamarádi a hrajeme 3 hodinky. Dá se říct ale v kuse, že střídáme se a pořád člověk je jako v zápřehu. Ale nebolí z toho ruka? Přece 3 hodiny? Bolí. Hlavně, kdyby člověk to zkusil poprvně, tak pak 3 dny to rukou ani nehne teda. Hmm. Takže nějaký kompenzační trénink taky potom následuje? Teď si řeknu třeba nevím, plavání, nebo si jdete zabijat, nebo něco k tomu? Přesně tak. Ideální, naprosto ideální je to plavání třeba. Jsem chodil 2x týdně a opravdu člověk, nejenom, že ho bolí ta ruka u toho, jo? Ono když házíte hodně a hodně, tak ta ruka si zvykne a už jako nebolí. Ale musíte si uvědomit, že celá váha stojí na ty pravý noze, v případě praváka,
Takže prostě člověk samozřejmě nějaký kilo váží a už zatěžuje tu jednu stranu toho těla jako daleko víc než tu druhou. Takže ideální prostě to něčím trošinku kompenzovat, nejlepší to plavání absolutně. Když jsme mluvili o tom, že jste první Čech, který se prosadil na ten prestižní okruh Evropské túry, tak zároveň jsem si přečetl, že jste se dostal pod křídla manažerské agentury, což by vám mělo tu cestu taky dost usnadnit, protože už byste se nemusel starat o cesty, o bydlení, to už byste měl mít vlastně dneska zařízený. Je to tak, je to úplně neuvěřitelné, to načasování vyšlo úplně geniálně, doslova. Loni vlastně v létě mě oslovil manažer společnosti FDA a domluvili jsme se na 3letým kontraktu. Člověk až postupem času zjišťoval, jaký vlastně pořádně výhody z toho plynou. Nicméně pro hráče jako opravdu z našich podmínek to je něco úplně fantastického. Já zkrátka se fakt o nic nestarám. Já vím, že bude nějaký turnaj, do mailu mi přijde letenka, přijde mi tam booking s ubytováním, transfery z letiště na hotel, z hotelu na hrací místo, takže v té hlavě můžu mít v vozovkách opravdu klid jenom pro ty šipky, což říkám pro našince je úplně před, myslím si, 5 rokama nemyslitelný a dneska to je neskutečný ještě pořád. Z toho teda dedukuju, že se už můžete věnovat úplně naplno šipkám, už nepotřebujete dělat nic jiného? Rád bych, aby to jednou tak samozřejmě bylo. Neznamená to pro mě to, že jsem vyhrál kartu, že v Turánu za mě bude milionář. Nebude. Či je k tomu další strašně dlouhá trnitá cesta, takže nemůžem si malovat nějaký, abych tady zabalil firmu, všechno zlikvidoval a jupí, budem jezdit, budem vydělat miliony. Není to tak samozřejmě. Člověk se musí držet při zemi. Tu firmu samozřejmě si budu udržovat, i když musím zase vzít nějakou náhradu, nějak to řešit. Máme dvě malé děcka, takže doma samozřejmě je to náročné, do toho ještě stavíme, takže jako teď momentálně, co se týče tohohle, tak je to dost jako náročný, ale myslím si, že to nějak sedne, určitě pro to uděláme maximum. Jedna věc je získat kartu a druhá věc je se potom v té konkurenci prosadit. A už tady padlo, že ta konkurence se neustále zostřuje a zvyšuje, protože přicházejí další a další a další. A zvlášť Anglie je opravdu masová záležitost, co se týká šipek. Takže teď vlastně otevíráte úplně novou kapitolu. Že? Úplně. Sám samozřejmě člověk si to představoval, doufal, že by se tam někdy mohl dostat. Ale když to přišlo, tak samozřejmě se trošku zarazil a nebyl si úplně jistý, co vlastně udělal. To je fakt, že to teprve ještě teďka doznívá, jsou to 3 týdny. A teprve si uvědomuju, v pátek poprvé odlítám na první 2 turnaje Players Championship, takže trošku ta nervozitka taková tam samozřejmě je, ale zase se na to obrovsky těším, protože tvrdím to už několik let, když se hráč se prostě zlepšovat, musí hrát s hráčima, který jsou lepší, který mu budou dávat prostě za uši doslova a on je schopný ten svůj výkon jim přizpůsobit a i ty hráče porážet. Je to asi jako v každém sportu, chcete se zlepšovat, musíte hrát s těma nejlepšíma. Jak to vypadá nebo vypadalo, když jste si stoupil vedle, řeknu, evropských špiček, světových špiček, jestli to přece jenom na vás trošku nezapůsobilo, že ruka je najednou trošku nepevná? Je až neuvěřitelný, co ta psychika prostě dokáže s člověkem. Když jsem měl poprvé letět na mistrovství světa videou, 2014 myslím, mně se třeba 14 dnů předtím zdávaly sny, že nedokážu trefit terč, že jsem nestihnul turnaj. Prostě strašně se mi to honilo v té hlavě, nevěděl jsem taky do čeho jdu, něco nového prostě. Ta psychika je na prvním místě, člověk tu psychiku musí budovat a snažit se být fakt odolnej, protože zažil jsem loni v Mnichově, když jsem hrál proti domácímu miláčkovi Maxovi Hopoji, turna European Tour, bylo to čtvrtfinále, perfektní úspěch pro českého hráče, ale cítil jsem se, že bych mohl prostě ještě jít dál a když jsem hrál s ním a 3000 fanoušků při každé šipce, kterou jsem mířil na double, hučelo a bučelo, tak ta ruka stěžkla asi o 5 kg. Troufnu se říct, že asi ten největší úspěch, kromě karty na túru, je to, že jste dokázal vyhrát domácí velký turnaj, Czech Open. To se mně povedlo loni, potažmo předloni. Myslím, že 650 hráčů z 27 zemí a mně se povedlo ten turnaj vyhrát. No, myslím, že nevídaná věc na dnešní poměry taky. Ale byl to asi takový zase, měsíc předtím jsem vyhrál kvalifikaci právě na mistrovství světa PDC v Maďarsku, což byl další zase velký milník.
A tenhle Czech Open už jenom potvrzoval to, že jsem v dobrý náladě, v dobrý pohodě a i ta forma byla docela dobře nastavená v té době, takže jsem si ten turnaj hlavně přijel jakoby užit a tu výhru beru jako obrovský bonus. Člověk někdy, řeknu blbě, kdyby zavřel blbě oči, tak ten trojnásobek trefí jenom mávnutím ruky, ale někdy to bude prostě házet okolo, bude se soustředit opravdu poctivě, ale to štěstíčko taky tam prostě musí být. A když nepřijde, tak to člověk prostě nezlomí, jsou takový zápasy. Když během hry myslíte na firmu, děti, že mají kašel, nebo se člověk pohádá s manželkou, tak ta hra se prostě nedaří, je to příšerný. Vlastně ideální pro tyhle ty sporty je úplně se odprostit od všeho ostatního. Mm-hmm. Je to přesně tak a kdo se s tím dokáže prostě takhle popasovat a právě vytěsnit tu hlavu úplně, úplně kompletně, že má fakt před sebou jenom ten terč a ty šipky, tak potom je schopný jako podat nějaký výsledek. To soustředění a opravdu práce s tou hlavou je fakt, dá se říct, po tom tréninku na prvním místě. Máte trenéra anebo trénujete sám? Nemám v současné době trenéra, trénuju sám, mám za ty léta samozřejmě zažitý už mraky různých způsobů toho tréninku. Je spousty her, které se dají trénovat, jenom dvounásobky. Nebudu to rozebírat, je to strašně moc. Ale spíš jde o to, že za ty léta člověk má těch šipek naházených už opravdu statisíce. Takže u mě je strašně důležitý třeba trénovat právě tu hlavu tím, že budu navštěvovat i menší turnaje. Protože člověk, když se tam objeví, samozřejmě se tak pasuje na toho vítěze. Samozřejmě to sebevědomí tam musí být. Ale zároveň ten tlak je na toho hráče obrovský. Takže každý od něj čeká, že začne házet 180, zavírat ve čtvrtých kolech. Je to prostě, a nejen to, ještě navíc ten každý hráč z toho turnaje vás chce samozřejmě porazit. Takže i on se vyšpičkuje ke skvělému výkonu, takže vy furt musíte neustále potvrzovat tu svoji kvalitu a tu, říkám, tu ne nadřazenost, ale tu dominanci. A nepřemýšlíte o tom, že byste se třeba právě vy stal trenérem? Že byste někoho vychoval? Protože vím, že tady třeba existuje hráč, který byl ve finále 23 a 18. Adam Gavlas, myslím, že se Adam Gavlas, přesně tak. Tak asi taky dorůstají relativně dobří hráči a potřebovali třeba poradit, možná ani ne s technikou, ale s těma věcmi, o kterých jste mluvil. Jak si vyčistit hlavu, jak se připravit? Je to pravda. Hráčů mladých máme hodně. Už prostě ty šipky jsou, rozvíjejí se obrovským způsobem, už jenom díky prostě tomu dnešnímu ty možnosti dívat se na takových pořadů, co je prostě v televizi, je to úplná fantazie, ty lidi chodí nový a nový a opravdu mezi těma mladýma máme talenty. Samozřejmě trenéra bych určitě dělat nechtěl, ale kdykoliv, kdokoliv za mnou přijde, tak se mu snažím i sám od sebe poradím, na co si dát pozor. Člověk samozřejmě za těch 25 let to má za sebou už něco urázeného, kdežto Adam, který konkrétně loni v únoru odhodil své první šipky do terče a za 3/4 roku stál na finále mistrovství světa junioru. To je pro mě něco tak nepochopitelného. Potom, co já jsem musel absolvovat ten krůčíček po krůčku, aby člověk vystoupal někde a vždycky si odškrtnul tu metu a řekl si super, teď jsem to dokázal a jedu dál a chci teďka zase něco víc. Tak můj názor je takový, že by ta cesta měla být takováhle pomalinká. Když takovýhle talent se objeví, opravdu za 3/4 roku je schopný hrát mistrovství světa junioru, což v dnešní konkurenci Anglie, Holandsko je úplně něco neskutečného. Je podle mě až trošku nezdravý. Bojím se toho, že může při ten jeho pád daleko strmější a daleko větší, který prostě chodí na každého hráče. Ta sinusoida toho vývoje těch výkonů tam je. Člověku se může dařit 2 roky, ale pak se mu přestane dařit a padá dolů. A když přežije ten útlum, tak samozřejmě potom je z něj ještě lepší hráč a podává ještě lepší výkony. Ale hromada hráčů třeba ten útlum ani prostě nepřežije a radši to nechá, nebo se ztratí v mnoha a mnoha hráčích. Vy jste teď vlastně popsal věc, která je dobře odečitatelná z postavení na světovém žebříčku. Když jsem koukal na rok 17, tak tam jste někde 3120. a najednou rok 19 a jste v první stovce, ale hluboce v první stovce. No, nejsem hluboce v první stovce, myslím, že jsem nejlépe byl asi kolem 110. místa. Já jsem tam našel 78. A jo, tak možná jo, tak to bylo ke konci roku. Máte pravdu, jo, to bylo po mistrovství světa. Jo, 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 tak to jsem, člověk to ani tak nesledoval, protože klíčová zase záležitost byla potom v lednu vyhrát tu kartu. Člověky, loni jsem ji nevyhrál, chyběl jedna jediná výhra, ale už jsme se o tom bavili, i kdybych tu kartu vyhrál, měl bych obrovský problém, co bych s ní vůbec dělal.
Jel bych se tam samozřejmě podívat na nějaký turnaje, odházet, ale financovat si to sám nebo spolíhat na to, že něco člověk hnedka urve, nějaký peníze vydělá a bude si moc to sezónu vlastně doplatit, bylo to problematický. Říkám, že letos to načasování prostě bylo už jako daleko, daleko lepší, prostě geniální doslova. Člověk, který kartu má, tak si musí obhájit tím, že bude do 64. místa zase na žebříčku. Když nebude, o kartu přijde. Jedná se o kompletně ten žebříček. Kdežto vy, když vyhrajete tu kartu na Q-School, tak máte garanci 2 let. Vy musíte obhajovat až ten druhý rok. Ale ty peníze vám drží jenom v tom žebříčku, když tu kartu vlastníte. Hráč, který je na žebříčku, řeknu 75., má vydělaných 25 000 liber, neobhájí kartu, tak ten žebříček o ty peníze za ten rok, co vyhrá, tak po ně přijde. Takže ještě zas to je takový trošku komplikovaný. Člověk musí prostě se udržovat co nejvíc a vydělávat co nejvíc peněz, aby šel tím žebříčkem nahoru. O šipkách se hodně psalo v souvislosti s posledním světovým šampionátem, který byl hodně interesantní i z toho pohledu, že najednou do třetího kola postoupila žena, Angličanka, která tady musela dvakrát vyhrát a zbudilo to docela halo, když za sebou nechala kolegy, pány, zkušený harcovníky. No, byla to Fallon Sherrock a její vystoupení v Alexander Palace bylo úplně fenomenální. Troufnu si říct, samozřejmě pro hráče, který hraje proti ní, je to, hraje se proti ženský, se prostě hraje špatně. Vím to z vlastní zkušenosti. Člověky nechtěně trošku třeba podcení a ta Fallon prostě měla tak neuvěřitelnou formu, že byla schopná vyřadit Menzura Sulejeviče ve druhém kole vlastně 10 nasazenou na mistrovství světa. V prvním kole teda EVC. No prostě fantastický šipky. Je to obrovský průlom pro ženský šipky. Takže se to nebere tak mezi muži, mezi tou elitou, tak trošku, teď se omlouvám za výraz, tak trošku jako šovinistický, hele ženská, co nám sem leze. Možná někteří takový názor určitě mají. Někteří zas naopak tvrdí, proč by to nemohla zkusit. V těch ženských šipkách samozřejmě ta konkurence není až zase taková, ale těch hráček dobrých je jako spoustu. A troufnu si říct, že vystoupení Fallon Sherrock ještě teďka trumfla Lisa Ashton, která vyhrála tu svoji kartu v té anglické kvalifikační škole, což je pro mě něco nepochopitelného. Já když jsem koukal na soupisku hráčů, kterých tam bylo kolem 550, viděl jsem ty jména těch hráčů z minulosti, skvělý hráči, kteří třeba po kartu přišli, obhajovali, nebo i obrovský top legendy. A ona se tam, myslím, mezi 5 ženskými, tak a ona tu kartu dokázala vyhrát. A teď se může stát, že se s ní budete potkávat? Teď se s ní budu potkávat, ano. Tak ono něco jiného je, když člověk proti ty dámě nastoupí zase před publikem, který tam čítá 5 000 lidí v tom Alexander Palace a celá ta hala stojí prostě za tou ženskou. Já jsem viděl chudáka Angličana, který toho teda EVC, který prostě byl úplně chvílema z toho špatný, když hrál pěkný šipky, ale bylo vidět, že to prostě ta deka z toho ochozu byla taková, že opravdu to neustál a prohrál. Až ty mi řekněte, proč zlej Kája? To je vaše vlastně přezdívka, která se používá i při turnajích? Vyloženě náhodně vznikla přezdívka na jednom turnaji. Kdysi jsem porazil soupeře 2/4 kolama, což v té době nebylo až zas tak výdaná záležitost a někdo tam vykřiknul zlej Kája, nebo to je zlej Kája, nebo možná já jsem to byl, úplnou tu přesnou historii neznám, ale hned se to chytlo a už jsem to nikdy nepustil. Já jsem si tak představoval, tak to asi vybídl hospodu při nějakým turnaji, tak mu říkají zlej Kája. No ne, tak opravdu to bylo tady tím super, super výkonem. No já vám popřiju, a těch super výkonů je co nejvíc. Budu držet palce, ať se vám daří především tedy na evropském okruhu, potažmo potom na mistrovství světa, ale zároveň, ať se vám daří i v životě rodinném a ať prostě jdou věci tím správným směrem. Já moc děkuju, protože to je strašně důležitý. Člověk musí mít to zázemí, aby měl klid prostě na tu svoji aktivitu a musí mít velkou podporu. Moc děkuju. To byl můj dnešní host, pan Karel Sedláček. Tohle je konec dnešního ušáku. Jestli vás zajímá, kdo se do mého oblíbeného křesla posadí příště, no tak sledujte tento kanál. Tuhle cestu bych vám doporučil tak jako tak. A nebo se podívejte na Facebook, eventuálně na Twitter.
A také můžete sledovat televizi Seznam, tam se taky můžeme potkávat. A to už je opravdu všechno. Tak se mějte fajn.